tak odehráli jsme další kvalitní nebo utkání s kvalitním soupeřem. To spíš. Asi tak. Především jsem rád, že minutáž dostali všichni hráči, že se ta únava a to napětí rozdělilo mezi všechny. Myslím si, že zápas splnil svůj účel. Trošku mě mrzí, nebo trošku víc mě mrzí pasáž od naší neproměněné penalty v prvním poločase do 45. minuty. Tam po dlouhé době jsem viděl tým, že byl zlomený jak duchovka a nechtěl se ani s lepším výsledkem poprat. Co se týče druhého poločasu, tak jsme vyměnili hráče na 7, vlastně 8 postech. Hráči... Hlasatel, že jsi přerušil, hlasatel hlásil na 6? Já si myslím, že jich bylo 7, protože zůstal vlastně jenom Patrik, zůstal Vincek a zůstal Golman a zůstal Trebis, takže minus 4, takže 7. Takže 7 postů a pak v průběhu druhého poločasu ještě jeden, takže 8. Druhý poločas už, nechci říkat, co mě líbil, ale smysl bylo na klukách vidět, jak se chtějí, jak chtějí hrát, jak bojují o lepší výsledek a za druhý poločas si musím lehce pochválit, protože opravdu ani jsem to nečekal, ale ten druhý poločas se mně celkem líbil a co bylo důležité, že jsme ani ty Pardubice do tolika šancí nepustili jako v prvním poločase a to je pro nás takový memento, taková teď priorita, co se týče skládání sestavy do, řekněme, prvního poháru zápasu. To bude příští týden. To bude příští týden. Neděli ještě mezi tím hrajem. V úterý hrajem dva přáteláky najednou. Jedna parta bude hrát do Hořic, druhá parta hraje v Lužicích s Kosmonosy. Musím dělat rozdělení, mám na to dneska do večera. Těžký úkol mě čeká. Musím to rozdělit na dva týmy, aby všichni měli minutáž, aby jsme se ve středu sešli všichni na tréninku, poregenerovali a byli připraveni v neděli na to pohárové utkání. Musím říct, že to je, ještě na závěr, musím říct, že to je pro mě naprosto nová situace. Nominace? Nechci říkat, že na to nejsem zvyklý, ale prostě je to nová situace. Najednou máte v kádru 24 hráčů, pokud se nepod 23 hráčů. Chcete, aby všichni hráli. Hrát může 11 a je to složitý, ale na druhou stranu zase nová situace a pokud ty hráči na tu naši hru přistoupili, jakože že zatím přistupují, tak nezbývá než říct, že tak to máme. O to jsi manažer, za to bereš bankovky. Přesně. Nejste žádný sociální ústav. Přesně. Takže vybereš podle nejlepšího vědomí a svědomí. Další věc. Přes tebe se zeptám na vedení. Kdy konečně budou aktuální webové stránky. Neboť, jestliže vidím aktuální fotku, kterou máte u Amustva, nebudu mluvit o dorostu to sami, že tam je ročník 2019-20 nebo 2020, nevím, tak to je docela na mužstvo, který si říká výkladní skříň. Je smutná. Fotky se dělaly někdy v dubnu. Fotky budou v nejbližších dnech. To je. Pondělí je schůze, tak se na to zeptám. Nejbližších dnech bude fotky. Čau. To je všechno. Já bych měl ještě další otázky. Jako někteří mě připadali, jako že jsou úplně, že hrajou nějakou B třídu, protože co jsem byl na nich zvyklý, že hráli na konci sezóny a vůbec průběhu sezóny. Takže buď to nedodržují životosprávu, že jim bylo divný běhat v takovémhle teple. Takže nevím, byl jsem u nich zvyklý na lepší, vyšší standard. Od toho nás je v kádru 22 a víc to nebudeme rozvádět. A ještě jednu věc na poslední chvíli, nebo ne, vidím, že ještě to nebylo převedené, udělané tlačítko. Po třetí se vrátil do stejné řeky Martin Holec. Ten odmítl udělat rozhovor, že je unavený, protože bylo strašně teplo. Nevím, proč se neuchytil teda v kluci. Tohle je náš hráč, stále náš hráč. Tak když se podívá na IS Fatscher, tak tam to je nějaký jiný, tam to je něčí. Tohle je náš hráč, jsem tam byl v kluci, byl, řekněme, na jakýmsi hostování a je náš hráč. Dobrá, přeju si, aby příští nadcházející sezona byla kolektivně ještě lepší, než byla ta minulá. Pane, ať se ti daří. Tak pane, tak to bude honička. Tak máte to ve svých opratích. Určitě. Jo, čau. Díky.